Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od prima kluka Batmanka Srdíčkového. Batmanek je chlapík, který pochází z Mostu. A bohužel, je to chlapínek, který má nejhorší možné trávení tady v útulku. Má diabolku v páteři, ta mu zapříčinila to, že on nekontrolovaně vylučuje. Trenečky nenosí, je to takový peklíčko, protože by se mu zanášel močový měchýř a on střídavě trpí na průjmy a střídavě na zácpy, takže u něj musíme ho udržovat úplně v takovým, jakoby velmi na něj dbát, velmi na něj dávat pozor, vyholovat mu zadeček, starat se o něj. On přišel v rámci úrazu i o jednu ledvinu, takže vůbec to není sranda, vůbec to není jednoduché. A ta diabolka v páteři byla zakousla na tak špatném místě, že nešlo odstranit. A ona je to docela dosti peklíčko, tady tohle vlastně poranění, protože zrovna u Batmanka to způsobilo jedno z nejhorších možných typů vlastně vylučování a problémů. Takže chlapeček je střídavě užívá, aby mu to udrželo vlastně ta střívka v pohodě, tak užívá kortikoidy, měl i imunitně zprostředkovanou událost, musí dostávat jednotnou stravu, není to vůbec jednoduché, ale on je pořád šťastný, takže my to máme dokonce všude takové jako na těch škrabadlech plenečky, protože on tím zadečkem, když jde do takového měkčího bobečku, tak špiní vlastně. Nedá si nic dělat a tak to zkrátka je. A přáteličkové, vy se mějte bezvadně, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase. Samozřejmě Batmanka milujeme, přejeme mu jenom to nejlepší, uvidíme, co se bude dít, jak se bude dít a tak dále. A teď nám tam zalezl za škrabadýlko, takže mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.